Tu se zase Šivrejka a dneska tady máme další videjko z dalšího simulátoru s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme mob simulátor. Mob jako všechny možný mobky nebo prostě s, nepřátelé tady co jsou vůbec v Minecraftu. A v podstatě půjde o to, že bude mít různý meče, jak si můžete všimnout, tady bude mít asi na začátek nějaký úplně totálně nějaký dřevěnej, protože pak za $100 tady máte nějaký kamenej. Pak je tady nějaká kosa, pak je tady lightsaber. Růžovej takovýhle světelný, což je fakt hustý, a nebo teda ten za 100 000 s hejbajícíma se plamenama. Vypadá dobře. No a jde v podstatě o to, že se nám tady budou spawnovat mobové a tamhle máme na nějaký nový dimenze, kde máme tamhle teda první dimenzi za $1000, tamhle další dimenze za 25 000 a třetí dimenzi za 150 000. A v podstatě ta hra končí v ten moment, kdy jeden z nás ze dvou momentálně otevře tady ten portál a dostane se jakoby dovnitř, takže ten, kdo to udělá jako první, vyhrál. Takže jsem zvědavý, jak to bude dneska fungovat, jak to bude rychlý. No, nicméně, pokud se vám bude velký líbit a těšíte se na další pokračování, tak jo. Určitě hoďte like, jo, znáte to. A Martin to už musí zapnout. Za 1000 lajků. Jdeme na to. To bude super. OK. Máme tyčku. Já jsem si myslel, že budeme mít aspoň meč. A ani meč nemáme. Dobře, tam je ovce. Ty krásno, no tak to bude nadlobo, si myslím tohleto, ale jo, ty zombíci jdou taky po tobě, ty krásno, já jsem si myslel, jestli náhodou ty zombíci jako po tobě nepůjdou třeba, jsem si myslel, ale bohužel no. Zatím to vypadá celkem zajímavě, prostě musíte jenom zabíjet, abyste měli prostě víc peněz, takový prostě jednoduchý, a já už mám 195 a já se jdu koupit, teda 165, já se jdu koupit meč. Oh, Silver Sword. Jo, to bych taky mohl, že? Akrát ten Silver Sword je takovej trošičku divný, abych se přiznal, on vypadá hrozně divně, on vypadá jako kdyby ho měl jako takhle před sebou, jakoby. Jo, jako jo. Vidíš ho, jakože by není posazený jakoby víc doprava. To prostě byl by posadil na model. No, asi tak. Takový jako docela dost na prd, teda se přiznám. Ale tak neva. OK, 300 páďo, toto zabiju, toto taky zabiju, možná kolik to samozřejmě stojí mobové, za 5 kilo, že jo, no za 5 kilo, jasný. Tak bychom mohli žádat na chviličku, už mohli koupit nějakýho peta hezky, ať to za náma běhá, dneska to bude za náma běhat jak hovado. Minule, jak jsme měli taky bloky, tak to bylo lepší, když tam byl daycare, ale tady daycare není, což je velká chyba. Přesně tak, a já si jdu asi koupit peta. Dobře, bych se ho koupil, mi to teďko taky napadlo, že bych se ho koupil. Běž kupovat. Co pak budeš mít? Co to je? Strange? Počkej, tady jsou nový schopnosti? Ty dává strangeku, jo. Jumbo, Slug, Speed a Strange, dobře. Tak mě by se taky hodil Strange, co si budem? To není Strange, to je Strength. Strange je doktor Strange. Dobře, no. Pardon. Ale lekce angličtiny s Martinem. Ano, přesně tak. No, jako co si budem, já jsem rád, protože já mám luck. Já jsem dostal luck zase. Na místo Strange. Strangeky, boha. Ale zase dávám na jednu ránu. No, a já mám 700. Já teda ty ovce dávám taky na jednu ráno, ale no, ty ostatní ne, bohužel. Tak, co tam máš? Co to? To je jump, podle mě. Jump. Myslel jsem si to dobře, tak co to bude, ukáž. Prosím. Ne. Další luck, vážně. Já nechci luck, prosím. Ať to nedopadá jako v minulých simulátorech, že tam budeme toho mít strašně moc, jo. To potom je velmi špatné. Hele, tak já jdu na dalšího, jo. Schválně, co to bude tentokrát zase? Prosím, prosím, prosím. Co to? Hej, co to je? VT... Jo? Co to dává? Taky jsem dostal strength. Nebo teda feeling stronger? Strength. Čím má to? To je mini golem. Mini golem. To je mega hustý. Lol, prostě to bych fakt jako nečekal, no. Tak já mám tím pádem... strength. Máš zase? Dostal jsem takovýho krásnýho, no, pěkný. A já se musím pokoupit za chvilku jídlo. Já jsem ti ho sebral, sorry.
No já budu taky muset si kupovat jídlo. No počkej, mě zajímá, co se stane, když se chcípneme. Co by si měl stát? Ne, že si přijdeme o věci nebo takhle. Jo takhle, ne, to myslím, že asi že ne, ty meče a takhle, to je jasný, že asi ne. To by bylo divný. No já nevím, počkej, já si vezmu teda další teda za 5 kilo. Tak jsi idiot! Co, ty jsi umřel? Ty jsi poslal mezi ty mobky! Jo takhle, pardon, já mám creepera, protože jsem rychlejší. mě chybějí teda už, ne, nejsem rychlejší, mám jump, počkej, ne, to seš ty, aha, dobrý, já už jenom potřebuji ten jump boost. Dobrý, já jsem si říkal, vtf, ok. No, mě tak jako napadá, chceme... No takže asi víme, kdo bude koupit další zónu. No, právě jsem chtěl jako říct, chceme jít už rovnou do další zóny, protože, sorry, peníze mi teda jako jdou docela dost rychle, co si budem, anebo si spíš koupím lepší meč. Já to vidím spíš no, tak možná... jako řekl takhle, na co lepší meč, když tady stejně tak jen one shotuješ. No, skeletony ne. Takže já si budu 100, ne že meč, ale no, prostě vzal jsem si tu, jak se to jmenuje, kosu, to je to slovo, já jsem nevěděl, jak se to jmenuje. Dobré, no tak jako já to mám jako za chviličku, jo, takže v klídku já za chvilku koupím teda tu tisícovku. Co máš? Králíka, vážně? Vážně máš jump? Vážně jump. Ten už jsi měl? Já už ho mám po druhý. Aha. Já jsem si myslel, že jsi ho neměl, no tak nevadí. No, já jako potřebuji ještě taky jump, vidíte, takže... No, uvidíme, poslední, prosím, prosím, jump, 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 jump. Ne, já mám třetího slimáka zase. Bože. Tak nevadí, no, hej, tak okej, okay, koupíme potom novou zónu. A ty kupuješ potom novou zónu. Já vím. Já kupuju ještě pety. Chápu. Já jako potřebuji taky jednoho peta, no. Bohužel, jako je to teda na prd, teda co si budem, no. Tak, tady ovečku zabiju. A tak co, aspoň teda v té další zóně budem získávat víc peněz, bude to lepší, víš co. Bude to prostě jednodušší. Boom. Paráda. A když teda nepřijdeš, ten mobů se tady spawnuje celkem málo, nepřijde ti? Akorát, no jako jo, no. A hlavně se to zabíjení, třeba já nedostávám tolik. No, právě. Chápu, no. Protože nemáš ještě ten lak, no. Až budeš mít lak, tak to se těží bude úplně dávat úplně brutálně. No, je brutálně, ale daleko víc. Dobrý, tak já mám hele 1100, takže nová dimenze a voila. Oh, to je Candyland, kámo. To vypadá fakt dobře, hej. Ten vypadá fakt dobře, co si budem. A jsou tady customizovaný mobové. Ty máš moje krokodýl, kámo. Jo, za chvilku tam jdu. Vypadá fakt jako dobře, co si budem. A počkej, tady byl pštros. Počkej, jde za mnou, protože ten krokodýl, kámo, jde za mnou, on jde po mně. No, už konečně lak. Máš lak? No, konečně. Takže máš všechno, tím mi chci říct, jo? Ne, nemám. Ne, co ti chybí? Co počkej, já se ještě kouknu radši. Co mi chybí? To je ten jump, no, to mě celkem jako štve. Říká, jo, vendely, mě chybí speed, no. Jo, no tak ten bych ti zrovna mohl dát, no, škoda. A večky jsou tady, no, ještě. Tak se směre. Ale už dostává dvojnásobek prachu, tak aspoň je tak. Nice. Dobrý, tak já jdu mimo zónu, já jdu zase zpátky. A jdu rovnou koupit teda zase dalšího peta. Prosím, ať už je jump. Já už chci jump. Yes! Mám jump, takže mám všechny. Mám všechny a ještě koupím tady tohleto. Já jsem se koukal zase na Martinovi staty, nevadí. Less hungry, luck, speed a strange 2, takže teď všechno tohoto teda musím získat. Kolik to stojí? 2000 předpokládám, ano, 2000, takže... Za chviličku budu schopen už si jít koupit teda dalšího zase peta. Tak já si vezmu tohleto. Už máš taky tu kosu, jo? Přesně tak a prosím. O! Oh, nice, mám taky všechno. Nice, super. Ok, další stojí 10 000, teda jako, ne, jako ten meč, to jsem chtěl říct. No a já jsem si, oh, tenhle ten. Mám let's get, jo, mám strength,
víš co myslím, no, já to neumím vyslovovat. Lidi, bohužel neumím to vyslovovat, takže jsem retard, no. Ale, dobrý. O, jo, dobře, tak krokodýly dávám teda na jeden hit, to už je dobrý. Teď jsou dokonce i killer bunnies. V tom Candy Worldu. Čekaj, co to je? No, jakoby takový ty zabijácký králíci. Killer bunny. Kudos! Právě, to je prostě hustý, že tady máš prostě customizovaný moby. Krokodýl? To je... Králíček, ne, killer bunny, ne. Ne, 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 ne. Pigman. A já mám jenom jedno hápko. Máš už jedno hápko? Co to? Hele, mě zajím, já se bojím, co se stane, když umřu. Neboj, prostě se jenom respavneš podle mě. Co jiného by se mělo stát? To by si zmyslel i u předchozího simulátoru, co? Oh. Martin umřel na zabijáckého králička. A ah, dobrý, nebo nic nepřišel, easy club. No dobrý, vidíš. Tak, kolik já už mám, 4500, takže já bych si možná mohl jít koupit teda dalšího peta možná. Abych teda získal teda něco lepšího zase. Tak dobrý den, panevička. Panevička? Nebo panívička? To je jedno. Na gendru nezáleží. Jo, až takhle. Tak, mám 6600, hej, tak jo, fakt já už jdu teda to. Já už jdu do toho portálu, tady ten portál. A jdu teda koupit nějaký další teda pety. A jestli se mi to podaří, že bych měl teda všechny pety, tak bychom možná mohli pokračovat až příště, aby jsme to jako samozřejmě zase jako mohli nějak tady oddělit. Přece jenom. O, malej pštros. To ani nevím, jestli jsme už někdy měli, myslím si, že spíš že ne. Mám teda less hungry, díky němu. Tam je dál. Oh, já mám motýla. To jsme myslím, že ještě vůbec nikdy neměli, kámo, ti povím. A ještě teda můžu koupit jednoho, tak co to bude tentokrát? Prosím, ať něco, co jsem ještě neměl. Oh, mám toho, vlkodlaka. A ten má luck dvojku. Kámo, mi to vyšlo úplně ideálně. Já jsem fakt to třikrát koupil a třikrát jsem z toho dostal jinou věc. Nádhera. Vážně. Jo. Já jsem spokojený, já myslím lidi, že tady bychom to mohli ukončit. O co to? Strength dvojka. To si děláš srandu, že Beran je strength dvojka. To je mega hustý. Ok lidi, tady to dneska ukončíme. Strength dvojka. Už zase? Martin bude kupovat pety teďko, aby to měl, no a lidi, my se uvidíme příště u dalšího pokračování zase z tohohle simulátoru, kde to už bude zase jako docela těžší si myslím, protože půjdeme do další zóny, budeme muset ušetřit 10 000, ale když mám luck dvojku, tak si myslím, že to teďko půjde daleko rychlejc, no uvidíme. Takže asi tak, my se uvidíme příště a zatím se mějte, zatím čus. Ahoj.